No, tak asi no. Když člověk na to přijde, jak to funguje. To bude. Co to má být? Nebo nám někde upadne číslo? Že se musím jít před chvilkou, aby to tady ta inspektor. Teďka nemusím kontrolovat. To je, jak je zima? Říkal něco to jako do 10 dolů a tak. Jo. My taky zima půjdeme jako 90 litrů je to 24 galonů. naběhat na skále. Takže máme 15, takže máme něco. Když bude skája běhat. Je taky. Já budu na skále běhat. To je ty sluchátka, máme zapojení. Tak. Máme zapojení. Je to takový drž. Táti, já bych tam taky chtěla. Tak se běž podívat k domču. Pení nebo něco. To si zadýcháš. Já bych to taky chtěla. Tam vzadu, koukej. Takhle jsi neviděl. Počkej, jede. Až tak za 2, za 3 roky nekouk. Lísek taky, viď? Co pak je, to bude velká zima, viď? Ale pak budete hodně, Ne, budeme k kůzce, přijede za náma kůzce, tam jo? pak přijde. Tak jo, to bude záru, tak pojďte. Dáme nešlapat na tu první plochu, jo? No, Jo, tam. takhle. Tak a druhou sem, až tak, super. Díky. Dáme to ty čučánka, dáme tam a teda co tam máte vy. A si tam řekněte. Máte to Domčo! A stejna by měl zhubnout, aby se tam víc vešel. Máš foťák? Čemu to? Stejně bude. Ono to hází, viď? Já filmuju. Jo, jo. Tady teďka Dominika snad. Domčo! Št. Domí! Oni zabrali. Se nepodíval. Zádu. Bude teplo, jo? Bude teplo. To je inteligentní tohle. Tak budou přídavný, hele. Já vydržím, v pohodě, v pohodě. Si nastoupíš, až se rozjede, musíš zatlačit. No Milo už na křídle hezky, jo? Co? Milo už bude na křídle. Pan Pau. Můžu jo? Ty krásu, jak se do toho leze, jak to Takhle jdu pod tím, když to zavřeš. To víš, že to budeme koukat, než poletí. Koukneme, než poletí, tak pak jdeme. To pěkně tady mrzne, ale. To je zmrzlý ty prsty už.